Rozvojí dělovače. To je Apoška. Tohle se chlastáme, vole. Tam to zeleno nevím, kde předu, tak ují. Jo, nic ne? To je v pohodě. To maminka, vole. To je takové sedmička. Jo, dali jsme jí. No. Zavídejka. Ahoj, vole. Teď to je hrozně jasný. Je taková rána do auta, vole. On to rozkop, tyjo. Vypadli na něj piva.